Ahoj, vítám vás u mýho nového videa, kde to je takový vlog, kde je můj den, je 26.12. a proto tenhle den každý rok slavíme Vánoce s celou rodinou a proto to je tu moje sestřenice. Ahoj. A takže to bude takový vlog, jsem po obědě a uvidíte, budu rozbalovat dárky, tak tam uvidíte takovou takový malinký úsek rozdávání a pak uvidíte rozbalování a co jsem dostala, takže to bude úžasný, takže se dívejte. Dívejte, kočička. Kočička. Tak, zrovna budeme rozdávat dárky a takže uvidíte, co jsem dostala, takže chvilinku počkejte, než to rozdám a uvidíte, co jsem dostala. Už se začne rozdávat taková kupa dárečků. Doufám, že bude nějaký. Už se rozdávají dárky, tak počkejte. Ahoj, tak už jsme rozdali dárky, tak já vám ukážu, co jsem dostala. Rovnou dostala jsem takový, já nevím, jestli to vidíte, takové červené tričko normální. Pak jsem dostala ještě takový tričičko. Pak jsem dostala ještě takový sliz od sestřenice. Ahoj. Tady. Pak jsem dostala takový slovník. Pak jsem dostala takový pyžamo, což je úplně úžasný, protože máme Fanny Caroline 13 stejné, pak k tomu takové gatě. Úplně boží, že mám tepláky do školy, což je úplně strašně cool. A takového pánu ve smokingu. Takže to je úplně úžasné. A dívejte se, jak je to hnusné, ten slib. Dívejte, jo. Fuj. Takové. Smrdí to strašně, ale jsem za to strašně ráda, protože je jediná hračka dneska. No a protože chodím do 4. třídy, tak se mi ten slovník bude docela i hodit. No, tak to jsou moje dárky a ještě vám to ukáže, možná, chceš to ukázat dárky? Já to budu točit. Já vám bude to točit na svůj mobil a Pokud chcete vidět, co jsem dostala já, tak se koukněte na můj kanál Fanny Caroline 13 a uvidíte to tam. Takže já se s vámi loučím zatím. no, určitě a možná, ať má tak nějakou reklamu, ať to vidí. No. Takže ještě vám ukážu, jak jezdíme venku na skateboardu. Půjdeme ven. Jo. No, takže půjdeme ven na skateboard. Ten sliz je úplně roztomilý. Dívejte na ten obrázek. A jestli nevím, to vidíte? Fuj. No, takže já to stopnu a uvidíme se až venku. Ahoj, já to už jsem vám říkala, já vím, že jsem vám říkala, že se sejdeme už venku, ale podívejte, jaký mám super tepláky do školy. Ukazovala jsem to jenom tak přibližně, co jsem dostala, tak aspoň vidíte na mě. Takže se už slibuju, že se uvidíme až venku, buď půjdu s Kájou na brusle a s bratrancem, nebo jenom s Kájou, nebo jenom s bratrancem, tak se uvidí. Ahoj, tak jsem zpátky a už jdeme ven. Teď jdu zrovna na skateboard takže uvidíte jenom jízdu a to už se pak s váma rozloučím a jo, tak ještě ho ukážu vám a už pak budeme jezdit a to budou takové malé záběry, pak už se s váma rozloučím a už to, když mi vytáhnu ten skateboard. Dobrý den. Tak, nevím, jestli Káju vidíte. Ne. Tak jdem. Problém, já nevím. Tak, už jezdím a je tady se mnou zase Já jsem na bruslích. Jo, nevím, jo. Já jsem na skateu, tady, a je to úplně, pardon, kamera se mi zhoupla, je to úplně boží taková včela, takže, jo, už jdem, takže já si pojezdím a uvidíte jenom záběry nějaký. Počkej! Tak už jedem. Do prčí. Za chvilku už. Co? Jo.
Takže já už se s váma budu pomalu loučit, ještě pojedu na hory pak a takže se dívejte na video další, co tam dám na YouTube a já se s váma zatím loučím, mějte se, užijte si ještě víkend a všechno, jestli se na to díváte přesně kdy to vyjde, tak nevím, takže se mějte hezky a čau.